jen někdy vzpomínky vláčím a jsem rád, že jen mám. Roky, co kolem pátěj, radši nepočítám. To ještě dneska to cítím, jak jsme dovedli být. Tancovačky byly šílený a nás tak bavilo žít. Začalo se hrát, holky se šmát, každá z nich v sobě měla Princess of the Dawn. Princess of the Dawn. Jo, věci měli svý jména, křivák určoval styl. Táta suřil, já byl naštvanej, že nic nepochopil. Začalo se hrát, holky se smát, každá z nich v sobě měla Princess of the Dawn. První gitaru jsem měl v okamžiku, když jsem strašně se vztekal, že nechci chodit na hodiny klavíru, tak jsem maminku ukecal, jako, že bych mohl hrát na kytaru, tak jako jo, tak jsem si teda jako, dostal jsem tenkrát španělku, že jo, začal jsem chodit na hodiny kytary do Lidušky na Žižkově a měl jsem tam jako profesora, který mě učil, tak byl profesor Petr Bierhansl, kytarista, a u něj bylo humorný to, že já samozřejmě jsem byl lempl, který byl línej cvičit a učit se nějaký etidy, tak byl krásný moment, když jsem potom nastoupil do prvního ročníku na večerní konzervatoř pro pracující, jak tomu tenkrát říkali, na konzervatoř, tak jsem si mohl vybrat, jako co budu mít jako další nástroj, mimo zpěvu jsem nastoupil na zpěv, tak se ptali, jestli chci klavír, říkám klavír, ne kytaru. Říkali, jo, dobře, fajn. Tak mi bylo vysvětleno teda, že budu chodit na kytaru k panu profesorovi, který tam vyučuje a tak dál. Otevřel jsem dveře, tam chudinka Petr Bierhansl podíval se na mě a říká, ty, už zase to ne! Petře, když jste se poprvé potkal jako muzikant s Alešem Richtou? My jsme koncem 80. let hráli v tom Pakulu někde a někdo mi říkal, běž se podívat vedle do sálu, tam hraje metalová kapela a to fakt stojí za to. Tak jsem tam vniknul a slyšel jsem opravdu poprvé vlastně metal, takový naživo. A docela jsem z toho byl odvázaný a tam právě byl Aleš. Pepo, když jsi začal registrovat Aleše Brichtu, bylo to až když byl v Anakainu? No, já jsem si ho do té doby nijak jinak jako nepředstavoval, nebo jako nedovedl představit. Já vlastně jako Anakain jsem znal a potom samozřejmě Aleše v Jesusovi, no. Johanko, jak jste se seznámila s Alešem? Já jsem znala pár písniček a hlavně z muzikálu Jesus Christ Superstar, kterého jsem obrovskou fanenkou a zvlášť postavy Pilata. To je moje šílenství úplně Pilat, tak literácký, jak filmový a muzikálový. Takže já jsem chtěla Aleša strašně poznat, no ale on měl holku, tak jsem byla co nejdál. Já jsem začínal na americký country a na folku, prostě to byla muzika, kterou jsem hrával. A hrál jsem v podstatě takový art rock s kapelou, která se jmenovala Apat. My jsme v podstatě vyrůstali ve stejné době, takže jsme se potkali už daleko dřív v pražských restauračních zařízeních a tak dále. No ale pak jsme se pořádně začali vidět až na začátku té Barči, kdy jsme vlastně Vitaci a Arakain začínali tu éru tam. Jarko, ty jsi se s Alešem Brichtou na pódiu potkal při souboji Rebelů 2016, mám pravdu? Je to tak, krásná práce, nikdo nečekal, že se můžeme potkat na pódiu, protože každý si se svojí kapelou dělal, co chtěl v té době. Ale ten nápad, který pojal vlastně Suprafon nebo Prago koncert víceméně a Citron, tak myslím, že to byl celkem dobrý nápad. My jsme de facto bojovali každý za sebe. Jo. To znamená Brichta, ten, který zpíval vlastně Arakain, Kronek, který zpíval Ken a Dodo, který zpíval Vitacit.
Tak jsme se potkali někde okolo Reflexu, nějaký 90. rok, kdy vznikal Reflex, tak já jsem tam začal psát nějaký články. A on tam chodil, tam měl ženu, Vlaďku. A takže tam jsme pak u nich vydávali desku, že Reflex založil vydavatelství, že druhá deska vyšla u nich. A okolo toho jsme se tak jako stíkali, že úspora jsme se poutnávali, nemysleli jsme strategii, on jako ekonom tak radil a tak. Takže my spíš takhle než na těch polích, protože oni hráli přece něco jiného. Takže my se známe spíš takhle a pak nějaké takové jak je moderní říkat crossover různých jako v televizích nás dávali dohromady. Nezapomenutelný byl nějaký Silvestr, kdy jsme hráli jako Smoky, byl tam doktor Pečený, já jsem hrál na pici, Pa Vojtek a Aleš a začal se asi dva dny a my jsme vám popíjeli těch kostýmek zlatých a zelených v litrech v těch 70. letech. A hráli jsme karty o panáky, to bylo zdlouhavý. A přišli jsme ten druhý den ráno a někdo se tam objednával, říká, já bych se dal Fernet a říká, nemáme Smoky, aby chlastali. My jsme s Alešem se víceméně fungovali jsme spolu, já jsem uspíval vokály na jeho solových deskách i vlastně v Arakainu, když fungoval. A Aleš na oplátku napsal nám několik skvělých textů a dokonce nám produkoval dvě desky a hlídal v něm můj zpěv, abych zpíval česky správně. A jak vzpomínáš na těch 20 let v Arakainu? No, já bych byl nerad zlej, ale myslím, že jsou věci, které člověku potkají a které, o kterých si říká, že byly hezký a které nebyly hezký. Kamile, vy jste se asi muzikantsky s Alešem Brichtou potkal při muzikále. Ne, naše kamarádství začalo někdy před možná 35 lety a bylo to v době, kdy v 80. letech, kdy tady byl takový heavy metalový boom. A on jezdil s Arakainem a točili tu skvělou muziku a já jsem v té době hrál v motorbandu, což byla taky heavy metalová partička. Tam jsme se poznali poprvé. Je tady jako host i Evička Pilarová, což mi docela příjemně překvapilo, že to vzala. Paní Pilarová, vy jste zpěvačka mnoha žánrů, jste vlastně popová legenda. Dnes jste přišla poblahopřát Aleši Brichtovi k jeho 60. Co vás spolu pojí? My máme narozeniny ve stejný den. Akorát on teda je o 20 let mladší, to je zprostý. No ale nicméně jsme kamarádi už delší dobu. A když jsem já jezdila takový ty extra koncerty, takový ty gala, jako třeba já nevím, já jsem neslavila narozeniny, protože ona jako u mě už fakt není co slavit, tak jsem slavila třeba 50 let na scéně a 55 let na scéně a když pán Bůh zdraví dá, tak příští rok 60 let na scéně, to bych ho chtěla taky, že Aleše. No alež tam na těch, taky se mnou dělal, jezdil se mnou celý turné po těch halách, byl výborný. Moje publikum ho parádně vzalo. Vás pojí s Evou Pilarovou asi dlouholeté přátelství? No tak známe se relativně dost dlouho a navíc my máme ještě jednu takovou specifickou vlastnost a to, že my máme stejný den narozeniny, 9. srpna. Takže tam je taková dlouholetá rivalita, kdy po půlnoci si přejeme textovkou všechno nejlepší k narozeninám. A vždycky soutěžíme o tom, kdo pošle první, jestli to bude minutu po půlnoci, nebo jestli to bude až o půl jedný a tak. Hůř pochopitelný je, že se baba nechala schodit, hodit mezi rockery. A teď, abych vám řekla pravdu, tak mám strach, jak to dopadne. Dopadne to určitě výborně. Máte spolu nacvičený duet tady s touto metalovou legendou? No nacvičený. On mě řekl, koukni se na YouTube, tam zpívám duet, když se ti to bude líbit, můžeme to udělat. Mně se to líbilo, tak dneska jsme si to dvakrát přespívali, já jsem to dvakrát zkazila, tak uvidíme, jak to dopadne do třetice. No. Já vám nemůžu to vynechat, si dovolím popřát k vašemu jubileu, které jste měla v létě, abyste měla dalších spoustu písniček a těšila dál své fanoušky.
Já vám strašně moc děkuju. Dohodli se producenti, že mě teď udělají, loni mě vyšlo jedno CDčko, letos druhý, a oni si spočítali, že mojí mamince je teďka 104, takže ještě budou muset točit 24 CDček, když budou chtít každý rok. Tak uvidíme, kolik jich vyjde. Lucko, kdy se vaše muzikantské dráhy s Alešem potkali? No, tak teď musím počítat. To bude nějakých možná 7-8 let zpátky. My jsme s naší kapelou Black Bull doprovázeli Aleše a jeho kapelu na dvou turné. Jakou písničku tady zaspíváš? Já zaspívám Andílka. To je taková hard rocková věc a dostal jsem se k ní úplně omylem, protože Aleš mi posílal mail a napsal: nauč se Anděla. A já jsem říkal, tak jo, tak jsem nevěděl vůbec, která bije. Říkal, Anděla nějakýho, vůbec nevím. No tak jsem si na YouTube jsem si dal jakože, a jak jsem dopsal Anděl, tak mi tam naskočil Andílek. A říkám, tak to asi ono, takže jsem se to naučil. Říkám, to je super, to je takový hard rocková Hammondy, pěkná věc, docela super, to si lidi zaspívají rádi. A teď jsem přišel v pátek na zkoušku do Modrý opice a říkám, tak jdem na to, mám takhle. Tak jo, do dneška mám tady, hele, že nekecám. Takhle to mám tady, jsem si to vytáhl, že jo, ten text, Andílek. Říkám, tak kluci, tak pojďme to dát a oni, počkej, to my máme naučenýho nějakého anděla posledního soudu nebo spásy, píseň a já, aha, no to je super, tak já umím to, vy umíte to, tak co s tím, že jo, no tak říkali, tak na to kašlem, takže se to kluci naučili, toho andílka, teď jsme si dali jednu zkoušku a jdem rovnou před lidi, nemá to nějak rozmazávat cenu, protože kdo hodně cvičí, nástroj si ničí, jo, to jasný. Buď si sami řekli, co by chtěli zpívat, já jsem řekl, jako není problém, když měli jasný prostě nějaký požadavek, anebo když nevěděli, tak jsem řekl, že si myslím, že by mohlo tohle, a oni řekli si jo nebo ne. No. Nahrával Aleš něco někdy ve vašem studiu? Skoro všechno. Aleš je pilnej a řekl bych, že v tom pokojičku, který tam pro muzikanty, tam jich je několik, teda v tom jedno, má rád tu dvojku, takže tam strávil dohromady určitě rok. Takže tím pádem máte vlastně úplně přehled o jeho písničkách. Je nějaká písnička, kdy jste si řekl, to je pecka, to bych chtěl mít třeba i pro sebe? No, on zpívá vysoko, já tak vysoko, já mám hluboký hlas a poměrně někdy tam zpívá, takže já bych to rozhodně nevyspíval. Ale líbí se mi ty písničky, ne všechny samozřejmě, to jemu se taky určitě moje všechny nelíbí. Mám rád Barák na odstřel třeba z jeho solový kariéry, ale taky mám rád Amadea od Arakainu a vůbec je toho víc. On má úžasnou kariéru za sebou, on má těch písniček strašně moc a desek, on snad každý rok u mě točil desku. Co zaspíváš? Hele, já budu asi čestná výjimka, protože jsem si jaksi vydobil a Aleš mi to schválil, že zahraju pecku z našeho albendiáckého druhého alba 9 životů. Jeden z těch důvodů byl ten, že jsem nechtěl řvát a že jsem chtěl víceméně písničku, která by symbolizovala jakousi podporu nám chlapům, kteří jsme dříve narození. Už máme toho big beatu, skutečně až nad temeno hlavy a do toho veškerý možný problémy, ať jsou zdravotní nebo kapelový, lidský, prostě je potřeba se pozbudit a já se domnívám, že toto je věc, která by ho mohla pozbudit. V
jste muzikanti oba dva, zpěváci, je nějaká Alešova písnička, kterou mu trošku závidíš, kterou bys chtěl mít třeba pro sebe? Já to takhle neberu nikdy, já jsem se nikdy nepřemýšlel, Aleš má plno skvělých věcí, je to jeho solovka, já to mám strašně rád. Říkal, jak jsem zpíval jsem ty vokály, takže ty věci znám dost jako dopodrobná a je to v pohodě. Takže co tady střihneš? Šeherezád. Tvoje žena je polské národnosti, jak si tě vlastně, předpokládám, že to byla tvoje faninka, jak si tě vlastně ulovila? Ne, nebyla moje faninka vůbec, ne, ona poslouchala takové věci jako Lucie, Vanastovky a podobně. Aleš mi nabídl, ať přijedu na týden a zkusíme to, tak jsem přijela, týden minul, přežili jsme to, tak potom mi nabídnul, ať se přestěhuju ku němu, no a jsem tady, to už 5 let, za pár dní. Jak vaše rodina vlastně reagovala na to, že jste se zamilovala do rockera? Moje maminka je do Aleše zamilovaná. Úplně go zbožňuje, ráda s ním chodí na pivo, ráda za náma tady jezdí. Tatínek na začátku, než poznal Aleše, tak byl úplně proti, no bo jak to nějaký rocker, proč něco takového, proč v Čechách a proč ne v Polsku, proč si nenajdu opravdového normálního chlapa doma. No ale jak před svatbou přijel a poznal Aleše, tak hned nejlepší kamoše. Stejné tematy, hudba, technika, prostě, no ve všem našli společnou řeč. Vy jste oba muzikanti, zpěváci, je nějaký Alešův hit, řekněme, který mu třeba trošku závidíš, jakože si říkáš, jo, to bych chtěl mít já. Tak Aleš je teď jakoby solový zpěvák. Já jsem furt člen party kamarádů, a teda jsem nekabát, takže my to děláme nějak společně, tu muziku, takže ani ne, já hlavně jsem člověk, který nikomu nic nezávidí nikomu. Když má někdo prostě to, co má, tak já mu to přeju. No. A myslím si, že Aleš dokázal jednu velkou věc, a teď to není nic proti klukům z Harakainu, protože já mám taky rád a známe se všichni, jsme fakt toho kámoši, jsme jedna parta, tady je prostě malý smetiště, takže v hudební scéně, takže to není nic proti nikomu, ale dokázal se odprostit od toho, od té party těch lidí, jo, že to je vlastně těch 20 letech, no. Ano, to je těžký krok a myslím si, že to bylo těžký jak pro kluky z Harakainu samozřejmě, tak pro Aleše ten důvod nevím, a je mi to jedno, to mě nezajímá, do toho mi nic není. Ale vlastně dokázali oba dvě tyhle ty sexy to ustát, což je dobrý, protože jak samozřejmě pro Harakain, tak i pro Aleše, protože bez obou dvou by ta scéna tady byla ochuzená hodně. My si tak jako písničky nezávidíme, protože jsme všichni velký egoisti, tak si myslíme, že ty naše jsou ty, které by měly závidět nám ty druhý, takže určitě ne, ale já si myslím hlavně, že Aleš svýma textama tenkrát a svojí filozofií vlastně vytvářel image prostě i pódiovou prezentací kapely Harakaina a to už mu nikdo neveme prostě. Je nějaká Alešová pecka, nějaká písnička, kdy si říkáš, jo, to bych chtěl mít pro sebe? Mám samozřejmě, je to Barák na odstřel. Ty jsi mnohonásobný vítěz ankety Černá brána v kategorii zpěvák roku. Zazní něco i z projektu Zemětřesení? No tak v rámci nějaké vzpomínky tradiční a tak dál, tak jak jsem říkal, že třeba bychom dali minutu ticha, tak my se hráme písničku, kterou já většinou věnuju těm, kteří už nejsou mezi náma, jako vzpomínku jiné, jako Schellingera, tak zaspívám Jsem prý blázen, jen to bude jediná písnička, která z toho Zemětřesení zazní. A já tu svobodně stojím za vzor básníků. Jsem prý blázen. Co bys popřála Alešovi do další 60?
do další šedesátky. No, já bych mu popřála, aby si užíval radosti, aby měl co nejméně podnětů k naštvání. A samozřejmě, že zdravíčko, že to je to nejdůležitější. Já bych mu strašně moc popřál, aby dostal znova chuť do života, protože on je poslední dobou tak jako na všechno nasranej. Tak milí kamaráde, aby jsme další 60 let spolu do toho bušili pořádně a s chutí. Celou dobu nad tím přemýšlím, protože jsem mu na Facebook v den, kdy měl narozeniny, napsal ahoj Aleši, zdraví, zdraví, zdraví. Rock'n'rolloví hrváči ho potom x desetiletí hraní prostě potřebují. A dneska k tomu přidám ještě jednu věc, řeknu znovu zdraví, zdraví, zdraví a lásku k Johance. Protože my už se dneska bez těch ošetřovatelek, opatrovatelek v rámci jakési zamilovanosti už je potřebujeme. Zdraví, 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 výborný skladby a ještě spoustu a spoustu koncertů a výborného publika, což on má, takže aby se to protáhlo co nejdéle. No, aby se zase dával pozor, aby se mu dařilo, aby si to užíval se svojí manželkou, která je strašně hodná, hezká. No, aby jsme si užili ještě pár nějakých pěkných večírků a ještě se pak dá popolení na polovičku. Taky musí popřát to, že bych rád, kdybychom se za 10 let opět sešli na oslavě jeho 70. No, ale jestli já tady budu, to taky nevím. Já bych mu přál, aby mohl to, co dělá rád, dělat co nejdýl. Protože já si myslím, že pokud muzikant nemůže hrát, pokud zpěvák nemůže zpívat, tak je to asi ten poslední hřebík do jeho pomyslný rakve. Takže mu přeju, Aleši, přeju ti, abys opravdu měl tu vnitřní sílu, aby si dokázal dát těm lidem a aby na tebe lidi chodili, aby si zpívali tvoje pecky. Takže zdraví, hodně zdraví, neutuchající a z toho ono se pak všechno jde. Já bych mu přál, aby mu vydrželi ty skvělý fanoušci, který má, a jsem za to rád, že je má, že jsou mu věrný. Jsem se dozvěděla, že vaše oblíbená písnička je Dívka s perlami ve vlasech. Takže Aleš Blahý musí asi zpívat často, ne? Samozřejmě je to moje oblíbená písnička a to proto, že vím, že to už se končí koncert a brzo pojedeme domů. Děkuju moc za rozhovor. Díky moc. Děkuju. Ahoj.